Zdravíčko, v minulém díle jsme se dívali, vyráběl jsem tady tuhle linku na výrobu procesorů. Ještě jsem ji trochu zjednodušil, aby tu nebyly dvě bedny, takže výsledné zapojení si můžeme ještě projít. Tady se dají suroviny a vycházejí odsud jako zelené. Tady jsou tři základní inskribery, které zpracovávají, do kterých se dává zlato, diamanty a pure certus kvarc, jestli se nepletu. A proto mají zase zelené vstupy, aby se to dostalo do prostřed. Vznikne procesor, který se zase vyjíme a pošle se jako hnědý dále. Tady je silikonový procesor a ten má taky vstup, taky se tu dává silikon do té bedny jako surovina. A když vznikne silikonový procesor, tak ten vystupuje jako modrý. Hnědý výstup má tady hnědý vstup zhora do tohohle inscriberu. Ze spoda je vstup modrý, aby se tam dostaly ty silikonové ze spoda a doprostřed se má dostat redstone. Takže je tu udělaný v téhle bedně, do téhle bedny se dává redstone a přicházejí do ní hotové procesory. To tady je chyba, to jsem vytáhl nechtíc. Ale když se tu dají redstony, tak odcházejí jako růžové a vstupují tady jako růžové do toho inscriberu. A výsledné procesory zase vycházejí jako nějaká světle modrá a tím pádem zase vstupují sem. Ačkoliv tady jsou ty procesory, tak ty procesory se tu nevyjmou ven, protože ta růžová má jediný protikus růžový sem a doprostřed se tu procesor strčit nedá, takže vlastně z té bedny to nevyjede, z té vyjede vždycky jenom to, co někde je možné strčit. Takže tohle je výsledné zapojení. Navyráběl jsem si, tady jsou teda ty procesory, které jsem si vyrobil. A pojďme si konečně postavit ten takzvaný MI systém. Ještě došlo nějakým změnám v mojem modpacku. Upgradeoval jsem mody a došlo k tomu, že mod Auto Unify už se nesnese s ostatními a dělá problémy v netheru. Takže jsem musel zrušit mod Auto Unify. A to je mod, který se stará o to, aby se mi tu nevyskytovalo mnoho druhů oreček stejného typu. Už jsme to probírali někdy úplně na začátku, ale když si dáme třeba copper ore, tak je vidět, že tu existuje, já nevím, možná 10 nebo 12 druhů copper oreček. Je tu copper ore z Forestry for Minecraft, copper ore z Galacticraftu, copper ore z Galacticraftu další. Další Galacticraft, Industrial Craft, Mechanism, Metallurgy, Project Red, Rarecraft, jo, všichni přidávají svůj copper ore. Přitom jsou navzájem zaměnitelné, ale v zemi jsou prostě v mnoha formách. A doteďka, když jsem měl ten Auto Unify, tak sice v zemi vypadaly různě, ale ve chvíli, kdy jsem ho vykopal, tak se všechny vždycky převedly na ten, myslím, že Industrial Craftovou verzi. Takže jsem nemusel mít, já nevím, 10 beden a různých pro copper, jo? Protože se nedají stekovat, když jsou z různých modů. Musí to být ten samý, aby se dali stekovat. To teďka přestalo fungovat, tenhle mod je vlastně pryč, takže já když teď těžím věci, tak například tady se mi teďka zhromažďuje stříbro a je to stříbro z Thermal Foundationu. A když se podíváme, tady mám stříbro někde, tohle je stříbro, jo. A když si ho vyndám, tak tohle je stříbro z Industrial Craftu. Takže se mi to stříbro, které se vypálí, tak se tu nedostane do toho barelu, protože to je Industrial Craftové stříbro a to, co se teď vypaluje, je Thermal Foundationové stříbro. Ale zjistil jsem, že barely mají zvláštní funkci, že já teďka tamto stříbro můžu vrozit a ono se převede na to stříbro, které už tam je. Takže teď se to stříbro převedlo. A je to zvláštní teda, že ručně ho tam vložit, aha, už mám plný teď ten barel, že ručně ho tam vložit můžu, ale trubka ho tam nedá. Trubka je citlivější, ta je cimprlých, ta tam prostě vidí stříbro z termalu a jede v ní stříbro z něčeho jiného, tak ono to tam do toho, jo, do toho barelu nedá. Takže budu muset ještě pak řešit do budoucna tu unifikaci oreček. Což už právě mě přivádí k tomu, že je nejvyšší čas si udělat pořádný úložný systém. Tady teďka přebytky už mám fíha, stek a něco diamantů. Kvorina jede. A ti zombíci mě tu štvou. A si jim zajdu dát přes hubu, že by. Kde jste?
Oni budou na střeše, co? A ono se stačí vyspat. Takže budeme vyrábět ti pořádný storage systém z toho modu MI. Jo, ještě to má jeden důsledek, ty nové mody, že se vrátili zpátky, voilà, easy crafting, hurá, easy crafting opět funguje. Já si to ještě stlumím, tak, takže jdeme stavět ten MI systém. Easy crafting, další zjištění je, že kromě toho, že neumí recepty z Better Chest, tak neumí recepty z toho Applied Energy Stick 2, takže zrovna to, co budeme dneska craftit, tak na to se použít nedá. Ale já už jsem se docela vybavil, myslím, že dole je i krafťák, takže můžeme to zkusit dole začít nějak craftití. Ještě bych udělal jednu věc, totiž, že budu potřebovat ten energy acceptor, takže já si ho tady vykopnu a dám si ho sem ke zdi a tohle taky přesunem, dám to sem, jo, teď se to propojí, teď to bude zase blikat, což vlastně není taková výhra, protože to by mi furt žralo energii. Tak já si asi udělám ještě druhý energy acceptor nezávislý, ze kterého, anebo můžem to udělat ještě jinak. To bych mohl, udělám si další energy acceptor, to asi na to budu mít. Aha, krafťák tu nemám nakonec, jak se dívám. Dobře, tak si rychle nějaký udělám. Uděláme si ten Tinkersový. Tak, tak zatím to nechám takhle. Ne, říkal jsem, že si udělám jiný. Dobře, takže Energy Acceptor. Která se vyrábí? Tady ho máme. Jasně, Quartz Glass, Irony a Fluix Crystal. Já mám asi všechno. I ten Quartz Glass, ale nemám Fluix Crystal. Tak ještě jdu pro Fluixa. S energy acceptorem jsem nepočítal. Tak uvidíme, jak daleko se dokraftím. Tak, energy acceptor, šup šup, jasné. Máme akceptora. Akceptor si dám tady, že bych odvodil. Tím pádem jo, tady to chci vypnout, tak jsem říkal. Aha, to jsem nechtěl, já jsem chtěl bez shiftu. Jenom to rozpojit, tak. A jak to tu natáhneme? Tím pádem já nemusím sem, když nepotřebuju ten energy acceptor. A mohl bych to zkusit dát tady k té zdi zatím. Je to všechno dočasně, protože budu kopat nějakou novou velkou místnost, do které to asi teprve budu dávat. Takže dáme si energy acceptor tady někde, ať můžu si přivést tady někde odsud elektřinu. Máme energy acceptor. A budu potřebovat ještě elektrické kabely. Uděláme tomu opět nějaké halabala zapojení. Kam to patří, nevím. Má to energii, ukáže mi to něco, neukáže. Tak snad jo, to se pozná za chvíli. A teď, úložný systém. Základní takovou jednotkou je storage cell, ukládací buňka, uložná buňka. Dělají se v různých velikostech. My máme jednokilovou, ta je nejmenší. Tu si nejdříve vyrobím. A na tu buňku se pak ukládají itemy. Buňka se vyrábí tak, že potřebuje nějaký storage komponent, zase jednokilový, to je ta velikost, pak jsou 4-kilové, 16-kilové, 64-kilové a tak dále a mají pak, tam se vejde víc těch itemů. K tomu ještě dojdem, ale začínáme tou nejmenší. Takže nejprve si musím vyrobit ten komponent. To se dá tady z těchto věcí, no problém, jo, to jsem nechtěl, je to on. Jo. Takže jednokilový komponent a ten se pak použije, aby vznikl ten storage cell. Tak a máme jednokilový storage cell. A ten cell
se musí dát do něčeho. On sám o sobě to je jenom součástka. Potřebujete k tomu například, ne nutně, ale MI Drive. MI Drive je zde, vyrábí se takto, sežere mi to dva diamantové procesory a mám MI Drive. MI Drive postavíme sem a vejde se do něj 10 těch storage cellů. Já tam dám zatím jeden a je tam, svítí zeleně, má napájení. OK, hurá, tak. A teď teda tohleto je schopno ukládat itemy, ale já je tam potřebuji nějak dostat. Potřebuji nějaké rozhraní, kterým se s tím budu bavit. To jest terminál. Uděláme si takový základní terminál zatím. To znamená MI terminál se to jmenuje. Vyrábí se takhle a vyrábí se z nějakých illuminated panelů. Zkusíme si udělat illuminate panel. A to je součástka, která bude to dát takhle. Jo, takhle to nepůjde. Ono se to musí dát. Když vezmeme ten MI kabel z tohohle módu a dáme ho třeba sem, protože jak víme, tady jsem to říkal, že ty Applied Energy Sticks 2 kostky, nemám tam náhodou něco, jsou schopny přes sebe propouštět energii i data. Takže tady mám tu kostku, která vlastně převádí energii typu RF na energii, kterou používá Applied Energy Stick. A jenom díky tomu, že se ho dotýká tady ta kostka, tak ta má taky energii. Tím pádem, když tu dám kabel, tak ten má taky energii. A když na ten kabel postavím illuminated panel, tak to je prostě svítící panel, dekorační věc. Jo? To je jedno jeho použití. A dá se potom, ten panel se dá překrafťovat, má ještě dvě potom verze. Je to dekorační záležitost v tomhle použití. Aha, já nemám místo. Dřevo asi hned tak potřebovat nebudu. Řekněme. Když ho dáme do craftingu, tak on nám nabídne Bright Illuminated panel, což je nějaký svítivější. Jo, ten svítí víc než ten obyčejný před chvílí, který jsme použili. Když to nechci rozbíjet, tak by to mělo jít sundat klíčem. Jo, paráda. A ten zase ten Bright se dá převést na Dark Illuminated panel a ten je zase tmavší. Takže můžete si tři úrovně jakoby svítivosti z toho vyrobit. Můžete mít Illuminated, Dark nebo Bright. A v tom při kraftění toho MI terminálu se dají použít kterýkoliv z těch tří. Dark, Illuminated a nebo Bright. Teď tu jsou ještě další dvě součástky. Annihilation Core a Formation Core. Formation Core vyrobím a Annihilation Core vyrobím. Tak, tím pádem to teď můžu dát dohromady a mám MI terminál. Formation Core a Annihilation Core, myslím, že sami osobně nic nedělají, používají se na crafting. Takže teď tu k tomu kabelu připojím terminál, kliknu do něj a vidím do toho uloženého systému. Zatím v něm nic není. Já tam můžu naházet věci. Jo? Easy. Normálka. Klasika. Vidím tam ty věci. Tady si je můžu třídit, že chci, teď je mám podle počtu itemů. Takže od toho, co mám nejvíc, pod toho, co mám nejmíň. A frajeřina je, že když si vezmeme něco, čeho je více, vezmeme si třeba pár steků redstoneu a naházím je tam, šup, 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 šup. Jo, tak on je všechny spočítá do jednoho políčka, 375 redstoneu tam je. Když se podíváme na to, tak tady po najetí myši můžeme vidět u té storage cely, že má 17 ze 63 typů. Je tu 17 druhů věcí, 9, nebo kolik je, 3, 6, 9 plus 8 je 17. Jo, 17 různých věcí. Do té jedné cely se vejde 63 různých typů věcí. My tam máme zatím 17. Když tam bude 63 různých věcí, což
což je 5x9, což je přesně tady to, co teď vidíme, tak když tohle bude plné, tak bude plná ta cela. Zároveň tu je 215 024 bajtů využito. Má to vlastně, musíte vždycky jakoby vyvažovat dvě věci. Jednak je to omezeno počtem věcí, které se tam vejdou k unikátních věcí, to je těch 63 typů. A pak je to omezeno celkovým množstvím těch věcí. Vejde se tam, když to máte všech 64 typů tam vložených, tak se tam vejde dohromady asi 4000 itemů na tu jednokilovou celu. Když tam máte jenom jednu věc, tak se jich tam vejde asi 8000. Každá další věc, kterou tam vložíte, ubere kousek té kapacity. To si pak můžeme někdy podrobněji, možná to asi dám do nějakého přímo tutoriálového videa, kde přesně vysvětlím. Pokud to někoho narychlo zajímá, tak každá ta jedna věc ubere 8 bajtů z těch 1024. A potom samotná, každá jedna nová věc ubere těch 8 bajtů. A potom, když se to už jako vlastně hromadí, tak třeba tady je to 375, tak těch 375 redstoneů zabere 375 děleno 8 bajtů. Jo, vždycky 8 věcí 1 bajt. Takže z toho se pak dá spočítat, kolik se tam toho vejde a tak dále. Ale to si s tím nehlamte hlavu, to ještě se pořeší. Takže teď mám uložený systém, kde se dá hezky všechno pod jednou střechou vlastně takhle uložit. A my si teď ten terminál ještě upravíme dále, já ho zase zruším a udělám si ještě další druh terminálu a to je crafting terminál. MI crafting terminál, ten se dělá právě z toho terminálu, který už jsem si teď vycraftil. Přidá se k němu krafták, jo, já jsem to tady vyházel, to, co jsem potřeboval, takže teď zase musím vrátit terminál a vzít si krafták. A to by mohlo stačit. Tak co teď? Aha, to zapomněl. Terminál craftingový. Jo, tak teď mám crafting terminál. Udělá to fifi a crafting terminál má navíc tady crafting v sobě. Jo, takže můžu tady kraftit. A je to natolik chytré, přemýšlím, co by tady z toho šlo jednoduše vykraftit. Ze skla se dělá tohleto, že? Jo. Takže má, když si najdu glass pane, tak umí, jednak umí s otazníkem tam přepisovat do craftingu, měl by, ale nepřepsal to, proč? Glass tu mám. To bys měl. Jo, to je jiné sklo, tohle sklo chci, obyčejné. Jo, tak umí předepisovat ty recepty, tak jako krafták. A on ho tu předepíše a já tu teď můžu vytahovat ty glass paneny a on odsaď bude brát to sklo a čerpat další. Jo, teď je tu 10, tak já vyrobím 16. Jo, už jsou tu jenom 4, můžu vyrobit dalších 16. Už tam není dostatek skel, tak už to nejde. Tímhle křížkem to vrátím zpátky ty skla zase zpět. Takže se tu dá pohodlně kraftit ze všech těch věcí, nemusíte je mít u sebe, ale máte je v systému a přímo z toho systému vlastně kraftíte s tím, že tenhle ten kraftící matice si to bere z toho systému zhora. Já tam hodím za zpátky to sklo. Takže já už tam naházím teďka maximum věcí, vlastně, které tam můžu mít, aby byly v systému. Jinak tady je klasicky vyhledávání nahoře, dá se psát a ono to vyhledává. Teď je to spojené, že to, co píšete nahoru, se vyhledává i tady dole. Tady to jde nastavit, že chci nejí synchronizovat auto. Auto znamená, že když to otevřu, tak mám kurzor automaticky tady a můžu rovnou psát, nemusím nikam klikat, jo, ale rovnou vyhledává. To je auto přípona. A nejí synchronizovat je, že to je synchronizované z nejí, čili co píšu nahoře, píše se i dole. Další varianta je nejí synchronizovat standard, což je varianta, kdy kliknu a teď, když budu psát, tak to píše dolů místo nahoru, protože tam nemám nahoře kurzor. Jo, není tam automaticky, když to není auto, tak vlastně mi to ten kurzor tam nehodí. Další je autosearch, takže auto, bude tam kurzor, ale není to propojené s nejí, takže teď můžu rovnou psát, ale nedělá mi to nic dole. A standard search je to samé, že když tam vlezu, tak tam není ten kurzor, jo, a tím pádem není to ani propojené s nejí. Když to máte auto,
například takhle, tak je problém, že když tam vlezete, tak nemáte jak, ten kurzor tam bude vždycky, nemáte jak ho dostat. Takže když bych chtěl třeba recept na Quartz Glass a zmáčknu R, jak jsem zvyklý, tak mi ho neukáže, ale píše to do toho vyhledávání. A nejde to nijak vyřešit. Teda jde to nějak vyřešit. Řešení je použít Ctrl R místo R. Jo, v takovém případě. Dobrá finta. Ctrl R, Ctrl U, případně na opačný směr. Takže jo, střídím si to zase takhle. Takže to by byl princip. Problém je to, například, taková nevýhoda je, že když vám dojde elektřina, tak se nedostanete k těm věcem. Jo? A abyste to spravili, například tu elektřinu, něco se stane, dojde palivo nebo něco a palivo máte v EMI systému, tak problém, protože EMI systém je vypnutý a nemáte se jak k těm věcem dostat. Takže je dobré dát si někam, schovat si nouzovou truhlu bokem a do ní si dát třeba nabitou baterku, aby v případě nouze jste si mohli ještě aspoň na chvíli pustit ten EMI systém a vytáhat z něj to, co potřebujete. Takže na to bacha. A jelikož si do toho systému chci přetáhat všechny věci, tak normálně bych to musel dát ručně, že jo, zajdu nahoru, z bedny to vytáhám k sobě, pak ze sebe tady v terminálu a vyhážu to tam. Ale ono to je samozřejmě chytřejší, takže existuje možnost, tak jako je konduit, který můžete dát import a tím pádem, když k němu postavíte bednu, tak on to z té bedny všechno vytahá, tak stejně tak je možné postavit si součástku, která všechno vytahá taky a pošle do toho EMI systému. Tomu se říká interface většinou a důležitá poznámka je směr. Existuje import interface, nebo import bus a export bus, tak ne interface, ale bus. Import bus a export bus. Import a export je jasné, to je jako výstup a vstup, ale kterým směrem? Vždycky se to myslí ve směru, že se bavíte o z pohledu toho MI systému. Takže když řeknu import, tak to znamená, že něco zvenčí vkládám sem do toho systému. A když řeknu export, tak to znamená z tohohle úložiště někam ven vykládám. Takže já to chci z těch mých beden dostat dovnitř, tak potřebuji import. Takže zkusíme, co by na ten jsem se nechystal, takže uvidíme, co by stál import bus. Tady ho máme, MI import bus. A tohle už mám a železo a sticky piston, takže no problém, já si vezmu sticky piston a když teď slezu dolů, tak si to můžu vycraftit tady, že jo, nemusím nikam jinam, vezmu si to zde, hodím to do systému, aby to tam všechno bylo a zkusím si to vycraftit odsud, takže import jsem říkal, že to bude, kliknu si import. Přepíšu si to sem a jelikož všechno v systému mám, tak si tady můžu vytáhnout import bus. A teď mi stačí, například tady dám kablík a na jeho konec dám ten import bus. On má takovou zároveň šipku export bus, bude mít opačný směr, jo, že se zužuje, dělá šipku do systému. Když bych si vykraftil export bus, tak ten vypadá opačně, má šipku jakoby ven ze systému. Jo, šipku jako tvar celkový toho. No a teď si můžu vzít nějakou bednu nahoře. Použiju to kladívko, abych ji mohl přenést v celku. Nějakou asi nemoc plnou, řekněme tady tu nedrovou. Vezmu bednu. A tady jsem nechtěl, ale naštěstí mám propojeno. A bednu postavíme tudyk. A když se do ní podíváme, mělo by to začít ubývat. Ono to postupně zrychluje. Jo, blblblblbl. A jede to. Když se podíváme přímo do toho import busu, tak tu je jedno políčko, kam se dá dát filtr. Tady můžu dát nějaký item a on pak vytahuje jenom ten item z bedny. Takže tady to mizí, tady to přibývá, glowstone 80 a tak dále. Tady jsou sloty pro upgradey. Dají se tu dát karty. Tady tyhle ty karty. Existuje, vyrábí se tak, že je tam advanced card a basic card. Ty, co mají ten modrý plošný spoj, tak ty potřebují na svůj crafting ten advanced card a ty, co mají ten zlatý, tak ty potřebují ten basic card. Tady s těma šipkama je acceleration card, to znamená zrychlovací karta, takže kdybych ten import chtěl urychlit, protože
Jo, furt ještě jednu bednu teprve vytahuje, tak to bude trvat pěkně dlouho. Tak kdybych si chtěl vycraftit, máme to teď propojené, máme ten speed, tak potřebuju tu basic, tohle bych zvládl, pure, a tady, ojojoj, základní karta je docela drahá, diamanty plus ještě, to je, ne, to není diamant ten, diamantový, ale já si to stejně teda vyrobím, donesu si diamanty, které si už můžu taky naházet do systému, ostatně už jich mám docela dost, tak to se dá. Takže tady zase hodíme. Dám si tady kart. Takže nejdřív tu obyčejnou kliknu, mám je tady, dvě mi to vyrobilo, hodím si je tam zpátky, abych s nima mohl kraftit vlastně. Aha, kart jsem nechtěl tak úplně smazat. Takže teď takhle a mám, jo, acceleration jednu a druhou. Tím jsem spotřeboval ty basic karty nebo advanced karty. A když je tady teďka hodím, tak by to mělo začít docela zrychlovat. Jo, šup a bedna je v systému. Mám tady teď všechno, 407 nether kvarců a tak dále. Takže komfortní záležitost, velmi, tady se to dá ještě, myslím, tady je small, tady se to dá ještě tall, vysoký, já chci ten vysoký terminál, ať toho vidím víc najednou. Podíváme se na tu celku, jak je na tom. Už má 31 ze 63 typů, takže ještě 31 různých věcí tam můžu navsázet a už má zhruba polovinu celkového množství bajtů sabranou. Až bude plná, tak já si můžu vycraftit další celku a dát ji vedle. Může jich tu být až 10, takže on je postupně zaplňuje. 10 těch celek, to znamená 10x63, 630 různých typů se mi vejde tady do toho. A když to bude plné, tak si můžu vyrobit další EMI drive a do něj dalších 10 a takhle pokračovat. Ty EMI drivey můžou být, jo, jich může být mnoho. Takže to je základ EMI systému. Když se mi zadaří, tak já tady vlastně v těchto, řekněme, třech kostkách můžu mít komplet všechno, všechny ty bedny, co mám nahoře. Všechny ty barely, bedny, všechny můžu zrušit a všechno dostanu sem do těchto tří kostek. Dokonce, když bych potřeboval, tak je můžu vykopat, vzít sebou někde jinde, postavit, připojit k ním elektřinu a mám zase přístup k celému tomu, jo, obrovskému prostoru. Všechno je to v jedné kostce, všechny ty itemy jsou vlastně tady v tom EMI driveu, budou schované. Takže já si to do příště asi tam nanosím ty věci, abych je měl všechny tady a pak můžu kraftit rovnou, nemusím furt hledat v bednách, kde co mám, prostě mám všechno tu a kraftím rovnou z toho. Fakt hodně, hodně pomáhající věc. Takže tohle je MI systém, jeho základ. Mějte se.